úvodu se omezím na konstatování, že o tom, že levice jak radikální, tak i reformní je v krizi, předpokládám, není třeba se dlouze rozvádět, neboť o tom svědčí naposledy nedávné výsledky voleb. A ve svém příspěvku se tedy zaměřím na důvody, proč jak radikální, tak i reformní levice v České republice nebo obecně i ve střední Evropě a i v Evropě západní vykazuje mnohem slabší výsledky volební, respektive v případě té radikální levice vůbec prezenci v tom prostoru politické debaty, než tomu bývalo v minulosti. Samozřejmě levice objektivně čelí různým strukturálním překážkám. Buržoázní média jí jaksi nejsou nakloněna například, ale to je konstanta. Přesto v některých etapách 20. století nebo i dříve byla levice radikální i reformní mnohem výraznější politickou silou. A ty důvody, proč tomu tak dnes již není, jsou odlišné pro tu radikální levici a pro levici reformistickou. Mojí první tezí tedy je, že důvodem, proč radikální levice je dnes marginální silou, je to, že nenabízí přesvědčivou alternativu ke kapitalismu, kvůli které by byl někdo ochoten riskovat. A proto je třeba srovnání s obdobím, kdy radikální levice představovala významnou sílu. V čem se tehdy lišila přesvědčivost jejího projektu ode dneška? A přesvědčivost toho projektu radikální levice měla dvě složky. Za prvé to byla přesvědčivá teorie krize kapitalismu a za druhé nějaká alternativa vůči kapitalismu, nějaký alternativní ekonomický systém. A tyhle dvě složky nelze tak úplně od sebe oddělit. Samozřejmě, když je kapitalismus v krizi, tak se tonoucích stébla chytá a alternativy, které dříve byly pouze předmětem debaty v kavárně, se stávají motivujícím faktorem při aktivitě lidí, kteří mají dojem, že zkrátka jejich pozice se zhoršuje, že nemají vyhlídku na zlepšení. To znamená, když třeba první světová válka byla interpretována jako smrtelná křeč kapitalismu, tak bolševikům stačilo prohlásit, že zorganizují ekonomiku jako jednu velkou továrnu, případně jako švýcarskou poštu, která Leninovi učarovala. A pro mnoho lidí to v té situaci, v jaké se tehdy nacházeli, představovalo záchytný bod, ke kterému mohli upnout svoje naděje a i své politické aktivity. Takže samozřejmě to, že kapitalismus se do takto hluboké krize objektivně nedostal přinejmenším od 30. let minulého století, je i potom potom vede k tomu, že jakékoliv alternativy, které radikální levice nabízí, postrádají zkrátka ten moment východiska z nouze. Ovšem právě i to, že ta hluboká krize, kterou marxisté předpokládali, nenastala, musí mít nějakou příčinu. A jde o to, že zkrátka ta Marxova koncepce
krize kapitalismu, k té konečné smrtelné krize kapitalismu, byla teoreticky chybná. Ta Marxova koncepce se nazývá teorie zákona klesající tendence míry zisku. A je založena na představě, že technologický pokrok v konkurenčním kapitalistickém prostředí vede k snižování míry zisku. A Marx z toho vyvozoval, že i v důsledku toho dojde k zbídačování proletariátu. Proto se například domníval, že labor unionisté, nebo argumentoval, že labor unionisté nebudou schopni z logiky kapitalismu nikdy dosáhnout trvalého růstu reálných mezd. Ale pokud by to zjednoduším, tak problém té koncepce je v tom, že sice teoreticky může dojít k poklesu míry zisku při technologickém pokroku, ale předpokládám, že není až taková raketová věda pochopit, že nemůže zkrátka docházet v důsledku zvyšování efektivity výroby k tomu, že by na tom prodělávali jak kapitalisté, tak i pracující. Takže nemůže zároveň docházet v důsledku technologického pokroku jak k poklesu míry zisku, tak i k poklesu reálných mezd zároveň. Takže ta teze, že kapitalismus se nutně dostane do neřešitelné krize, se nenaplnila. A v tom světle jsou hodnoceny i navrhované alternativy ke kapitalismu. Ty alternativní ekonomické systémy, které radikální levice představila v průběhu staletí, bych shrnul do tří okruhů. Samozřejmě ty návrhy mají různé varianty, ale identifikoval jsem tři hlavní návrhy, jak by měl vypadat nekapitalistický ekonomický systém. Takový můj pet peeve návrh je participativní plánování, což je reakce samozřejmě na to, že na neúspěch minulého režimu, na to, že ve výsledku lidé prošli deziluzí z toho, jak minulý režim vypadal, tak někteří autoři se snažili prezentovat alternativu pod hlavičkou participativního plánování. Naposledy například v česky vydané knížce nedávno Komunismus pro děti. Jejíž autorka si dala velkou práci s tím, jak prezentovat tu ideu komunismu, řekněme, brožurkovitou formou, která je psána srozumitelným způsobem. A to lákadlo, kromě těch roztomilých paňáčků, má být to, že to lákadlo komunismu má být to, že se bude ovšem skluzovat. A takhle skutečně vypadají některé ty představy participativního plánování. Ale myslím si, že pokud je někdo třeba členem sdružení vlastníků bytových jednotek, tak představa toho, že se bude ovšem schůzovat, je pro něj spíš podobná peklu než nějakému komunistickému ráji. Takže to je jeden návrh, jak opustit diktát trhu a kapitalismu. Další z návrhů, který je například detailně popsán v publikaci Soku Kybersocialismus, a o jehož zavádění se usilovalo v Sovětském svaze, ovšem tam to samozřejmě kolidovalo s mocenským zájmem byrokracie, která o zavedení takového systému neměla zkrátka z politických důvodů zájem, ačkoliv již tam se objevily návrhy, jak využít
jaksi právě vynalezené počítače a vytvořit třeba první jako jaksi internet, nebo tady samozřejmě internet se to tady nejmenovalo, ale první distribuovanou počítačovou síť, která by spojovala všechny ekonomické jednotky v Sovětském svaze právě za účelem plánování, centrálního plánování produkce, tak tento návrh se objevil v Sovětském svaze ještě dříve, než pak ve Spojených státech došlo k tomu, že internet byl skutečně zaveden. A to je mimochodem popsáno také před několika let vydané novele, historické novele Red Plenty, která a vzbudila velmi pozitivní ohlas na západě, ale spíše jaksi z hlediska literárního zpracování, než že by samotná myšlenka centrálního plánování slavila nějaký comeback. Tak proto budu ve své diskuzi návrhu centrálního plánování se hlavně odvolávat na ten nejdetalnější návrh existující, což je ten kybersocialismus od autorů Kokšota a Kotrela, kteří navrhují přesvědčivý algoritmus, jak na základě výrobních možností jednotlivých výrobních jednotek v ekonomice sladit jejich aktivity tak, aby to vedlo k uspokojení poptávky spotřebitelů. Přesvědčivost toho návrhu naráží hlavně v problematice motivací aktérů toho systému chovat se v souladu s jeho potřebami. Za prvé, ten návrh předpokládá, že třeba o inovacích rozhodují komise, které nemusí nutně mít zájmy shodné se zájmy celé společnosti, což byl třeba právě problém v Sovětském svaze, kde ten návrh na zavedení podobného systému byl smeten ze stolu z politických důvodů. Ale hlavní problém je v tom, že ten systém předpokládá, že každé té výrobní jednotce sedí tedy někdo, kdo do toho systému dodává informace o veškerých výrobních možnostech té jednotky. A ty informace by měly, aby to fungovalo, samozřejmě odpovídat realitě. Ale motivace toho člověka nemusí být s tím v souladu, protože on může, zkrátka, ten člověk se může cítit svázán s ostatními kolegy a do předpokládané náročnosti nějakého výrobního procesu zahrnout delší přestávky na cigarety nebo zkrátka větší míru plýtvání při využívání materiálu. Což samozřejmě také koresponduje s určitými problémy v tom, jak fungovaly ty měkké rozpočtové omezení při fungování nebo nefungování ekonomiky v minulém režimu. Zkrátka ten návrh předpokládá, že ti aktéři jednají v souladu se zájmy celého systému, aniž by navrhnul nějakou alternativní nějakou metodu, jak k tomu donutit. A zároveň tam absentuje ten donucovací mechanismus trhu. A třetí variantou alternativy ke kapitalismu, která byla navržena, je zaměstnanecké vlastnictví, kdy je předpokládáno, že bude zachován trh, ale neexistují kapitalisté, protože výrobní prostředky vlastní přímo kolektivy pracujících. Což určitě bylo řešení, které bylo lákavé v době, kdy hlavním výrobním faktorem byla půda, tak přece jenom je snadné si představit, že nad zemědělci nestojí žádný feudál, ale že ti zemědělci si sami hospodaří na svém kousku půdy,
Samozřejmě v komplexní ekonomice je ten návrh už problematický, protože že zkrátka do úvodu systému není úplně férové, že některé pracovní kolektivy si mezi sebe rozdělí kus půdy a jiné si rozdělí Google. Ale hlavně je to spojeno s tím, že ty pracovní kolektivy jsou nejenom závislé svým zaměstnáním na té výrobní jednotce, ve které působí, ale vlastně v ní mají i veškerou kapitálovou investici. Takže pokud nějaké odvětví se dostane do úpadku, tak ti zaměstnanci nejenom, že přijdou o práci, ale vlastně se tím znehodnotí i ta jejich kapitálová investice. Takže samozřejmě, pokud někdo dneska navrhuje nějaký systém zaměstnaneckého vlastnictví, tak musí navrhovat i různé mechanismy, které by toto kompenzovaly, čímž pak už zase se dostává do dalších potíží, které se odklánějí od té původní jednoduchosti té teze, že zkrátka výrobní prostředky mají patřit těm, kdo s nimi pracují. Ale jak jsem říkal, samozřejmě je možné, že kapitalismus se dostane do tak hluboké krize, že by i tyto návrhy alternativ mohly nabít na lákavosti. Ovšem, vzhledem k tomu, že právě opět radikální levice postrádá takovou teorii, která by to byla schopná tvrdit s takovou mírou důrazu, jako Marxova teorie zákona klesající tendence míry zisku, tak nepředpokládám zkrátka, že by ta varianta byla na pořadu dne. I když samozřejmě dodnes žijí marxisté, kteří s každým škobrtnutím kapitalismu už vyhlížejí tu jeho konečnou krizi, ale zkrátka smrtelné záškuby kapitalismu v představách Marxe neměly trvat několik set let a neměly zahrnovat německé dělníky v Mercedesu. Abych tedy shrnul tu první tezi své přednášky, tak důvodem marginality radikální levice je to, že nenabízí přesvědčivou alternativu vůči kapitalismu. A dostávám se k druhé tezi. Proč je v krizi i levice reformní? V této souvislosti jsou nabízeny dvě odpovědi a mým vkladem do debaty je jejich kritika. Za prvé se uvádí, že reformní levice globálně se dostala do krize v důsledku globalizace, tedy procesu, kdy realizace těch tradičních politik reformní levice, jako je zvyšování minimální mzdy, přerozdělování, různé dotace, státní programy a podobně, naráží na limity snahy kapitalistů přenášet výrobu do těch zemí, kde vychází levněji. Že zkrátka třeba odbory slábnou, protože pokud odbory trvají na tom, že zaměstnanci v daném odvětví budou pobírat minimálně určitou mzdu, která je výsledkem kolektivního vyjednávání, tak kapitalisté jim můžou účinně pohrozit tím, že zkrátka si zbalí fidlátka a celou výrobu přenesou do České republiky třeba. Což už svědčí o tom, proč zrovna v případě České republiky tato teze není tak přesvědčivá jako na západě. Zkrátka
Česká republika spíše z té globalizace profitovala v tom smyslu, že spíše jsme byli cílem převádění výroby ze západu, samozřejmě i díky výhodné geografické poloze, než že by nám hrozilo, že se výroba přesune jinam. Samozřejmě s výjimkou některých odvětví, jako byl třeba textilní průmysl. Ale dneska už mnoho profesí v Číně je placeno srovnatelně nebo i lépe než v České republice. Takže pohrůžka přenesením výroby do Číny není v Česku zrovna tak pádná, jako například v Německu, kde jsou mzdy trojnásobné, a přesto je Německo jaksi exportní supervelmocí, čímž také chci ukázat, že ta výhruška, že pokud budete prosazovat určité výdobytky a vysoké mzdy, tak přeneseme výrobu do Číny, jaksi sama o sobě ani v těch zemích, kde je mnohonásobně vyšší mzda, není tak účinná. Samozřejmě jde o to, co se z těch prostředků, které stát třeba vybírá na daních, pořídí za infrastrukturu, a i pro kapitalisty má taková fungující infrastruktura, která je v Německu, takový význam, že jsou ochotní platit násobně vyšší mzdy. Takže samozřejmě i v Německu došlo k různým reformám sociálního státu, spíše tedy k tomu, že si někteří pracující pohoršili. Ovšem nikoli v takové míře, jak by to implikoval ten argument, že zkrátka pokud jsou někde o něco výhodnější podmínky, tak kapitalisté přesunou výrobu jinam. A ten argument o to víc je pádný v České republice, kde mnohem větším limitem pro zachování výroby je špatně fungující školství a podfinancované školství, než skutečnost, že by snad stát vybíral vysoké daně, což je spíš opak pravdou. Další teze, proč například sociální demokracie v Česku nebo obecně ve střední Evropě mizí z politické mapy, je teze, že zkrátka se prokázala jako stejně korupční, jako jiné strany, a tím ztratila důvěru a lidé ji přestali volit, což opět je argument, který vzhledem k úspěchům strany, jako je ANO nebo ODS, postrádá přesvědčivost, protože ono to spíš vypadá, že ta ČSSD kradla málo a pak jim ty peníze chyběly na kampaň. Což samozřejmě nemyslím takto doslova, ale jaksi moralistický argument, že strana, která je zkorumpovaná, nutně ztrácí politicky, je neudržitelný. Ono zkrátka v banánových republikách je určitá míra politické korupce víceméně standardem, a změnilo by se to pouze v případě, že by došlo k nějaké zásadní reformě financování politických stran, což ale není na pořadu dne, protože stávající systém vyhovuje těm, kdo jsou u moci na základě stávajících parametrů, které implikují, že strana maximalizující svůj volební výsledek se dopouští korupce v rozsahu jaksi nenulovém. Ono spíš záleží na tom, jak se s těmi nakradenými prostředky zachází. A uvedu to na příkladu
srovnání právě ODS a ČSSD, které disponovaly penězi korupčního charakteru, které odváděly kasína a podobné spolky. A v rámci opoziční smlouvy se tyto prostředky rovným dílem dělily mezi ODS a ČSSD. A ODS si za tyto peníze založila vysokou školu Cebro. Co s těmi penězi udělala ČSSD, tak to netuším. Možná někdo bude vědět tady z publika. Ale je to zkrátka jasná ukázka toho, že i když strany mají k dispozici nějaké prostředky, jejich původ je, řekněme, morálně pochybný, tak s nimi nakládají velmi rozdílným způsobem. A problém ČSSD byl v tom, že na rozdíl od ODS nechápala ani z pragmatického hlediska potřebu boje o nějakou ideovou hegemonii a potřebu teoretické práce. Vlastně mám s tím spojenou jednu jaksi osobní anekdotu. Asi před 15 lety jsme byli přednášet ještě s Michálem Hauserem na místní sdružení ČSSD na Rybníčku, kde jsme se snažili přesvědčit o potřebě té teoretické práce. A snahy o nějaké koncepčnější myšlení. Načež nějaký tehdejší poslanec ČSSD mi oponoval, že v politice je hlavní slušnost. A když jsem mu řekl, že Eichmann byl taky slušný, tak se urazil. Takže je to samozřejmě dost neakademická teze, kterou teď přednesu, protože akademici se většinou snaží vždycky hledat nějaké strukturální vysvětlení. Ale v ČSSD z těchto důvodů, se z těch strukturálních důvodů nelze plně jaksi vysvětlit úpadek politické levice. A zbývá tedy jenom vysvětlení, že to jsou zkrátka mamlasy. Protože podle všech průzkumů hodnotový rámec občanů v České republice je převážně levicový. A sociálně demokratická reformistická strana by zde mohla být dominantní politickou silou, pokud by reprezentovali osobnosti schopné investovat do koncepční a organizační práce v takové míře, v jaké to dělaly ty pravicové strany. Až můžu zaznat nějaký příklad, kde se tohleto jako povedlo, kde jako ta levice jako investovala do nějaký jako tý teoretický jako nějakého prostě jako rozvoje jako po té teoretické stránce, kde nějakým způsobem prostě jako vytvářela takový jako podobný jako instituce, jako třeba Cebro, prostě nějakým způsobem se stala nějakou jako tu ten jako ideologický jako rozmach té společnosti, jako, a kdyby se toho jako dneska jako sklízala vlastně. No tak bohužel v případě levice jako těch pozitivních případů je poskrovnu a samozřejmě tam, kde se nějaké levicové osobnosti v poslední době vyskytly, jako je třeba Sanders nebo Corbyn, tak to jsou lidé s velkým osobním charizmatem, které do určité míry supluje tu chybějící, nebo i inspiruje tu organizační práci, kterou v případě pravice vytváří lidé zkrátka za peníze. Ono totiž je to opravdu mravenčí práce, jak si dlouhodobě prosazovat určitou ideologii. Nedávno vyšla knížka Černé peníze,
od investigativní novinářky americké, která dokumentovala, jak ideologie libertarianismu byla propagována po dlouhá desetiletí miliardáři, jako jsou bratři Kochové, kteří vnímali americké univerzity jako líhně levice a snažili se vůči tomu vytvořit nějakou efektivní alternativu. A skutečně to jsou proinvestované miliardy a člověkoroky mravenčí práce, které ve výsledku vedly k tomu, že v podstatě anarchokapitalismus, tak jako dosti jako slaboduchá ideologie i v Česku, jak si slaví úspěchy. V Česku obzvláště, zkrátka proto, že v Americe se ty miliardy investovaly ve snaze vytvořit protiváhu levicovým univerzitám. Kdežto v Česku se tyto peníze investovaly, aniž by taková protiváha existovala. Mimochodem, jeden z těch teoretiků libertarianismu, jeden americký historik, který se organizačně podílel na tom zakládání a fungování think tanků, tak napsal článek o Hitlerjugend, kde právě jak si se snažil v pozitivním smyslu inspirovat z úspěchů Hitlerjugend při budování hnutí libertariánského. Jako tím mě chci říct, že je to práce na dlouhé roky, která vyžaduje jaksi velký pragmatismus a řekněme dosti koncepční myšlení . Nevím, jestli jsem mi odpověděl na vaši otázku, ale pokud jde o to, jestli vidím nějaký levicový subjekt, který by něčeho takového byl schopen, tak to nevidím, ale zkrátka skutečně tím limitujícím faktorem jsou ty prostředky, které do toho je kdo schopen investovat. A tak, že jste právě, nebo jestli právě můžete se planizovat, tak právě jste říkal, že vlastně jako v době třeba jako opoziční smlouvy tady v podstatě jako ty obě strany disponovaly s tím, že se tam ale jedna proinvestovala do nějakého think tanku, prostě vlastně měla druhá ne. A tyhle ty možnosti určitě byly i v jiných státech. Určitě jsou nějaký jako, jsou jako země, kde jako levice nebo nějaký jako levicový tendence jako byly u moci a měly jako dispozici ty prostředky. Ale jako já třeba jako žádný takovým jako funkčním think tanku jako nevím. Prostě. Jestli vůbec jako máme jako takovou ideu, do které by se dalo investovat. Ne, no tak ono samozřejmě ty pokusy jsou, jako ono všechno má svoje vysvětlení, všechno má nějaký důvod. A proč je to tak v Česku? Tak určitě v Česku má svůj důvod to, že zkrátka krach minulého režimu byl významnou ideovou vzpruhou pro pravici a od toho se i odvíjí, třeba jací lidé se hlásili k pravici, nebo jak to bylo víceméně defaultní nastavení pro všechny, jak si lidi, pro ty vzdělanější vrstvy společnosti. A ostatně jaksi nejúspěšnějším politikem ČSSD byl pochopitelně Miloš Zeman, který ale vlastně nikdy nebyl sociální demokrat, což už samo o sobě svědčí o té, vlastně i té strukturální nevýhodě levice po listopadu 89. A samozřejmě tento počáteční impuls, když se zkrátka to kyvadlo vychýlilo na opačnou stranu po zániku minulého režimu, má efekt do dneška, nikoli bezprostřední, ale i ten, že právě ta pravice byla mnohem schopnější koncepčně myslet a investovat do té ideové hegemonie. Vlastně já už jsem jednou tuhle tezi
že samozřejmě bez ohledu na tyto strukturální problémy levice, neodiskutovatelné strukturální zásadní znevýhodnění levice spočívající v tom, že zkrátka ti, kdo mají moc v kapitalismu, tak nebudou investovat do rozvoje levicového myšlení. To je samozřejmě strukturální problém, ale který má pak ty své důsledky i v podobě, řekněme, neschopných levicových politiků. Tak tu tezi jsem jako přednesl nebo jako zmínil v nějaké debatě ve Spojených státech, kde vlastně jediný, kdo mě tam podpořil, byl Turek. Takže v Turecku vnímají podobný problém. Tak ono už to vlastně přešlo tak nějak plynule. Já nevím, kolik jsem vyčerpal času, ale... tak už to vlastně přešlo plynule do fáze dotazů a odpovědí, tak myslím si, že v tom můžeme i pokračovat. To můžeme pokračovat. Nějak jsem si říkal, když popisoval tu globalizaci jako jakýsi falešný zdůvodnění neúspěchu té reformní levice, tak se teda popíral to přenášení výroby do nějakých třetích zemí. Ale mně se zdá, že ta globalizace jak kdyby na prvním místě působila jako jakási globální ideová hegemonie toho pravicového myšlení. Ta globalizace sebou nějak jako nese tu neoliberální hegemonii, které jsme svědky. To mně připadá, že té jako reformní levici taky nějak jako podráží nohy. Nevím, jestli to zase není jenom česká perspektiva, že jako tím, jak tady ovládli ty tlampače, ty jako pravicoví lidi, takže si z toho globálního hlasu jako vybírali jenom prostě tu neoliberální ideologii. Ale časově to prostě nějak tak jako sedí, ne? Že prostě s nástupem jako Thatcherové a Reagana se z toho prostě anglosaského světa jako šíří ta jako neoliberální ideologie přibližně ve stejnou dobu, kdy se teda ten svět víc a víc propojuje ekonomicky. A jestli potom jako ta hlavní překážka není teda ekonomická, vždycky to jako kde je výroba, kam ji můžeme stěhovat, ale zase prostě ideologická. Já myslím, že abychom vůbec vysvětlili, proč se k moci dostala Reagana Thatcherová, nebo proč vůbec tenhle přístup se ukázal jako politicky úspěšný v určitou fázi vývoje kapitalismu, tak už to má nějaké ekonomické příčiny, které souvisí s globalizací. Zkrátka, třeba ochranářské politiky narážely na limity globalizace a tudíž liberalizace obchodu například se jevila jako východisko. Takže určitě máš pravdu v tom, že samozřejmě ta globalizace souvisí s tím, že i v té době se dostala na vzestup ta neoliberální ideologie, ale já tam vidím zkrátka už i ten řetěz příčin od těch ekonomických faktorů vůbec k tomu, že právě v té době ta liberální ideologie se dostala na vzestup. Dobře, ale potom by to teda znamenalo, že je zde nějaký jako globálně ekonomický důvod. Takhle, abych tu svoji tezi, možná jsem to neřekl dost důrazně, že ano, myslím si, že skutečně ten argument globalizací je platným argumentem pro
západní země s vysokými mzdami. Ale ne už tak dobrým argumentem pro Česko. Jo, že zkrátka na západě může být skutečně limitujícím faktorem výše mest, která pak vede přesouvání výroby. Ale v Česku rozhodně kapitalisté neodchází třeba proto, že by se zvedla minimální mzda jaksi z té současné jaksi zanedbatelné úrovně na o něco méně zanedbatelnou úroveň. Jaksi to není vůbec faktor, který by mohl motivovat rozhodování kapitalistů o přesunutí výroby. Stejně tak jako takové ty argumenty, že když se třeba zvedne minimální mzda, tak se zavedou roboti a ti tu práci nahradí, tak to je samozřejmě absurdní, pokud je používán v České republice. Ono totiž dochází k zavádění těch robotů, samozřejmě postupně už několik set let, aniž by to teda vedlo k vysoké nezaměstnanosti. A rozhodně ani nelze říci, že by třeba ta míra technologických inovací dneska byla nějak rychlejší než třeba před 100 lety. Ono dneska už si zkrátka nedovedeme vůbec představit, jak zásadní třeba revolucí ve výrobě byla pásová výroba, nebo revolucí ve spotřebě bylo třeba zavedení ledničky. To samozřejmě změnilo nějaké chování lidí mnohem více a intenzivněji během krátké doby, než třeba dneska, když se zavede objednávání na displeji v McDonaldu. Nicméně to zavádění technologií, které nahrazují práci, se děje zhruba ve stejnou dobu třeba ve Spojených státech, tak i v České republice. Třeba to samoobslužné objednávání ve fast foodech se zavedlo zhruba ve stejnou dobu jak v Česku, tak ve Spojených státech, přestože ve Spojených státech nebo v západní Evropě mají několikanásobnou mzdu ti pracovníci těch fast foodů. To znamená, že nějaký faktor zvyšování minimální mzdy o nějaké desítky procent nehraje vůbec roli. Hraje roli to, že aby ta technologie se zavedla, tak musí být za prvé vůbec vyvinutá a musí být splněny nějaké předpoklady typu třeba rozšíření kreditních karet, cenová dostupnost dotykových displejů a tak podobně. Takže tím jenom ukazuju strukturu toho argumentu, že samozřejmě dochází jak k nahrazování práce stroji, tak i k přesouvání výroby do jaksi zemí s nižší cenou pracovní síly. Ale tyto argumenty mají omezenou platnost i v těch rozvinutých zemích a v České republice už ještě omezenější, až zcela zanedbatelnou. Jo, Daniel Glas, Alternativa z Doha. Já se tím zabývám docela dlouhou dobu a domnívám se osobně, že odpověď na tu otázku, proč je levice v krizi, je celkem jasná, ale spíše problém, jak to vyřešit. Já se osobně domnívám, že ta odpověď je, že levice nemá osobnosti. Ale proč je nemá, nebo jak zařídit, aby je měla, je problém v tom, že Českou republiku ovládá prostě 20 a více let fenomén peněz. A samozřejmě fenomén peněz je doména pravice, takže osobnosti, které se profilují v pravici, s tím nemají problém, protože oni to prezentují prostě otevřeně, že v podstatě jejich filozofie je zisk, výnosy, cesta k moci, bohatství, majetek a tak dále. Osobnosti levice by to asi neměly prezentovat takovýmhle způsobem, ale problém spočívá v tom, že třeba sociální demokracie se v minulosti prezentovala taky lidmi, kteří v podstatě v konečném důsledku s tím fenoménem peněz taky šli a vlastně se tím nechali ovlivnit. Čili ty osobnosti levice by měly prezentovat jiné hodnoty, nějaké morální a nebo pragmatické skutečné hodnoty teda lidského života. Ale otázka podle mého názoru je, jak ty osobnosti vyprodukovat, protože české školství je v krizi, já jsem původně učitel, takže jsem školství se působil, pohyboval řadu let, takže to je asi jasná věc, na tom se asi shodneme, ale podle mého názoru otázka, nebo ten problém ve skutečnosti zní, jak ty osobnosti, skutečné osobnosti pro tu levici vyprodukovat. Protože osobnosti v pravici se produkují sami tím principem, tím fenoménem peněz. To je prostě, jako bych řekl, automatický nebo samoživný systém, ale ta
Osobnost pro tu levici musí mít jiné parametry. A teď jde o to, jak vytvořit prostředí, aby ty osobnosti skutečně levicového charakteru vznikaly. Takže se chci zeptat na váš názor, jestli vůbec Česká republika je schopná produkovat osobnosti skutečně levicového myšlení, protože v tom je podle mého názoru problém. No, já bych řekl, že mě by ani nevadilo, kdyby levice produkovala osobnosti, kterým třeba... Ono je lehké říct, jak si nebýt zaměřený na peníze, ale pak je potřeba z něčeho uplatit ten nájem, že jo. Takže samozřejmě existují důvody, proč se řada významných levicových intelektuálů rekrutovala jaksi z řad synů a dcer z bohatých rodin. Ale bohužel ne každý má takový luxus. A podle mě je nerealistické předpokládat, že levicové osobnosti zkrátka budou motivováni jaksi čistě jenom nějakými altruistickými pohnutkami. A i kdyby nakrásně jako chtěli, tak není to zkrátka únosné prostě žádat po lidech oběti takového rozsahu. Takže mně by ani nevadilo, kdyby sociální, jak si třeba osobnosti nebo představitelé sociální demokracie byli motivováni mrskými penězi. Ale ono, kdyby to tak bylo, tak i čistě z pragmatického hlediska oni by museli razit jinou strategii, pokud by chtěli uspět. A těch peněz se dlouhodobě do moci. Takže... Zkrátka nemyslím si, že je realistické předpokládat, že levice se bude skládat ze samých nematerialistických obětavých lidí, kteří prostě za misku rýže prostě budou aktivně jaksi obíhat Prahu a vylepovat letáčky. A není to podle mě ani kýžené. Problém je, že i když ta politika přináší, řekněme, nějaké jaksi benefity těm, kdo jsou v ní úspěšní, tak ty levicové osobnosti mají horší strategii, jak toho úspěchu dosáhnout, které se v Česku jaksi po roku 89 vyskytly. Takže já mám dotaz k těm rozdělením těch třech teorií nebo těch třech skupin, které jsou alternativy ke kapitalismu, každá nic nic klamala, jestli chcete zpředit. To participativní, že jo, to má spojený s Hanelem, že jo, s Albertem. Pak toho Kochšulta s Kotralem, to plánování, a pak tam mělo to třetí, ty dělnický samosprávy. Ale co ten model Lomerů? To mi připadá takový nejjednodušší a velmi podobný reálnému fungování kapitalismu, ale vlastně nekapitalistický. To je jedna otázka. A druhá otázka, ty jsi říkal, že levice nemá alternativu, teda nemá teorii nějakou života schopnou, ta radikální levice. Ale ta umírněná levice podle tebe, která teda neusiluje o svržení kapitalismu, o pouze teda o nějakou nápravu kapitalismu, má nějakou teorii? Tam by si viděl, že je lépe teoreticky podložená. A ty nemyslím, že tady nejsou třeba osobnosti, které jsou schopné to nějak reprodukovat veřejně, ale jestli tam je nějaká smysluplná teda teorie. Takže k té první otázce, tak řekněme nějaký model tržního socialismu, tak je zajímavý, že ten model byl diskutován v době existence minulého režimu spíš jako alternativa k minulému režimu, než jako alternativa ke kapitalismu. Nebo respektive samotný Romer už ten model ani nezastává. A zájem o ten tržní socialismus upadl, protože pro jedny je to příliš podobné kapitalismu, že si říkají, tak jako stojí za to jako dělat nějakou revoluci, když pak zavedeme jaksi nějaký tržní socialismus. Myslím si, že ten hlavní argument je v tom, že ten tržní socialismus se jako jaksi nejeví až tak zásadně odlišný ve svých důsledcích, než nějaký kapitalismus s přerozdělováním. A je to vlastně i způsob, jakým je interpretován, jak jsou interpretovány Erowovy teorémy ekonomie blahobytu. Že zkrátka
ať už socialistický nebo kapitalistický ekonomický systém je vlastně nějaké, jak si řeší nějakou, nějakou situaci toho, že jsou na jedné straně lidé s nějakými preferencemi, kteří vystupují v roli spotřebitelů a zaměstnanců a tak dále. Takže existuje nějaký komplexní ekonomický systém, který lze například popsat nějakou soustavou rovnic. A ať už, a teď buď to tržní socialismus nebo kapitalismus má nějaké mechanismy, kterými dospívá k řešení té soustavy rovnic. A to byl vlastně model, na nějž se v době existence minulého režimu odvolávali ti tržní socialisté, jako třeba Oskar Lange, kteří chtěli modifikovat ten model centrálního plánování v Sovětském svazu zavedením některých tržních mechanismů, jako je například změna ceny na základě převisů poptávky nebo nabídky. Takže, takže v době, kdy existoval minulý režim a byla snaha ho nějak reformovat, tak ty Erhovovy teorémy ekonomie blahobytu byly vlastně interpretovány způsobem, že tržní socialismus může řešit stejně úspěšně ty abstraktní jaksi rovnice, které popisují ekonomický systém jako nějaký tržní kapitalismus. Ale vlastně v době, kdy ten minulý, potom co ten minulý režim zanikl, tak vlastně ty teorie tržního socialismu ztratily na atraktivitě, protože se vlastně oni přestali zajímat ti reformátoři ze zemí východního bloku. A na západě tyto návrhy nevzbuzují příliš nadšení, protože pak už je otázka, jestli je přesvědčivé dělat nějaký velký revoluční skok jenom kvůli tomu, aby se zavedl tržní socialismus. Protože to zkrátka nepůsobí dojmem jako natolik zásadní systémové změny. A ta druhá otázka... Jestli má ta umírněná levice nějakou dobrou teorii oproti té radikální levici? No, umírněná levice má vlastně na své straně mainstream ekonomické teorie. Ale v Česku to tak nevypadá, že? Takže jak si, akademický mainstream ve společenských vědách je dneska levicový. A včetně ekonomie, včetně samozřejmě nemluvím o těch ostatních disciplínách. A není to jaksi náhoda, je to dané tím, že samozřejmě pokud se někdo poctivě zabývá studiem společnosti, tak nutně dospívá k závěru, že z hlediska efektivity, z hlediska spravedlnosti není možné umožnit jaksi některým jedincům, aby akumulovali veškerý majetek a tím i politickou moc a tím de facto i podkopávali demokracii. A samozřejmě ekonomická teorie se zaměřuje spíš na ty otázky efektivity, ale i tam je možné demonstrovat, že akumulace majetku v rukách úzké skupiny vede k neefektivitám. Zkrátka proto, že talent je v té společnosti rozprostřen, řekněme, do značné míry náhodně. A když někdo má monopol ekonomických prostředků, tak mu nejde o dosažení efektivity. Jde mu o to, aby si pro sebe zajistil výhodu. A třeba upřel ostatním možnost ten svůj talent rozvíjet. To znamená, že samozřejmě, jako řekněme fantazijní řešení nějakých tržních fundamentalistů by byla představa, že ano, jak si někdo zkrátka naakumuloval velký majetek, někdo jiný je chudý a má talent, tak se zkrátka půjčí. On si zkrátka půjčí, ten svůj talent rozvine studiem například, a pak se to zúročí ve vyšší produktivitě a část
z té vyšší produktivity vrátí tomu, kdo mu to půjčil. Ale samozřejmě aparát ekonomické teorie ukazuje, že takhle to nemůže fungovat. Že zkrátka k tomu, aby byla maximalizovaná ta efektivita alokace zdrojů, tak musí existovat nějaké násilné přerozdělování. Já jsem se chtěl zeptat, jestli, pokud se vrátíme do té politické roviny zpátky, tak jestli můžeme opravdu u nás mluvit o krizi levice. Pokud teda upustíme od osobních jako ambicí jedinců, tak pokud se pojďme na ty poslední volby, jestli ano, nemůžeme považovat z hlediska jako ideologie a témat, který oni nabízí a jejich postup, jako nástupce té sociální demokracie, takových, jaká u nás byla. A jestli tedy, když pokud sečteme prostě ty procenta sociální demokracie, komunistů, ano, jestli opravdu v té společnosti pořád ta levice jako nežije, a jestli tam prostě ta nadpoloviční většina těch lidí, co se týče jako ty ideologické základny, pořád není. No, určitě souhlasím s tím, že ano, převzala právě elektorát od ČSSD. A to má svoje důvody. Ano, určitě teda není levicová strana, ale samozřejmě tím, že Babiš se snaží lovit v těchto vodách, tak ho to vede jako k určitým, řekněme, populistickým politikám. Ale ta klíčová otázka je, proč se ty voliči v první řadě odklonili od ČSSD? A co teda ano, dělá lépe než ČSSD z hlediska těch samých voličů? A je zřejmé, že zkrátka ideologií ano je efektivita. A na to lidé slyší. A je to vlastně dobrý je pochopitelné, že na to lidé slyší. A ano realizovalo třeba projekt, který jim velice uškodilo pravicových voličů, to je EET. Ale zároveň je třeba říct, že to je odvážný projekt, který by si třeba ČSSD nikdy nedovolila realizovat. Takže problém je v první řadě v tom, že politici ČSSD byli méně odvážní než pravicoví politici. A když třeba nedávno navrhli znovu obnovení progresivních sazeb z daně, v podstatě jenom návrat daně z příjmu fyzických osob před reformu Nečasovy vlády, která zavedla rovnou daň, tak to byl velmi, velmi nesmělý návrh. V podstatě jenom jaksi obnova stavu před Nečasovou vládou, která byla neúspěšná a nepopulární. Ale samozřejmě stačilo, aby... Stačilo, aby se v novinách objevily titulky, že ČSSD vede třídní boj a představitelé ČSSD se víceméně jaksi na ten svůj návrh omluvili. Takže opět se vracím k té stejné tezi, že důvod, proč se voliči odklonili od ČSSD k ANO, je zkrátka neschopnost politiků ČSSD. Oni se necítí silní v kramflecích, protože nikdy nepovažovali za důležité si vytvořit nějaké teoretické zázemí, o které by se mohli opřít. A stačí, aby prostě na ně novinář zadupal a oni prostě ustoupí a působí nevěrohodně, působí dojmem, že nejsou schopni ani zvládnout finance ve vlastní straně, natož pak jak si hospodařit v celém státě. A Babiš hraje na tu notu, že on něco dokázal, on vybudoval úspěšnou firmu a pro voliče je zkrátka ČSSD nevěrohodná tím, že působí dojmem jaksi neschopných politiků, kteří nejsou nějak silně názorově ukotvení a kteří by byli schopní cokoliv prosadit. V naší sociální demokracie. S
jestli máte nějaký názor. A já mám takový pocit, že tam je nějaké menšinové liberální sídlo, které má ty hodnoty, o kterých se tady bavíme, možná i nějakou budoucnost, ale je právě uvězněné v nějakém jakoby konzervativním, nějaké konzervativní většině. Takové, že možná zemalovské, dejme tomu. A jakoby tomu sílu liberální chybí nějaká odvaha nějak se emancipovat, nějak jít možná jít do nějakého střetu, který teda je riskantní, možná by mohl vést k rozšipení té strany, ale možná je nevyhnutelný, nevím. Jo. A možná posunout tu stranu třeba někam, jak se o tom taky tady trochu bavíme, někam jít doleva. A tak no. No tak já si taky myslím, že to, že se velká část ČSSD a jejich představitelů obrací k těm kulturním tématům spíše než ekonomickým, je zase jen důsledek neschopnosti ČSSD si účinně prosazovat tu levicovou hospodářskou politiku. A celá řada lidí v Česku má oprávněně pocit, že jsou oběti transformace. Samozřejmě v médiích je to zastíráno jaksi dezinterpretací zcela nevypovídajících ukazatelů jako relativní míra chudoby. To mě vždycky dokáže nejvíc vytočit, když je tímto argumentováno, že vlastně v Česku máme třeba nižší míru chudoby než v Německu. Samozřejmě tím, že je to navázáno na mediánový příjem, tak to o ničem nevypovídá. A nejlepší protiargument, který mě zatím napadl, je ten, že vlastně z toho, z hlediska tohoto ukazatele je na tom nejlépe Severní Korea. Nebo zkrátka jakákoliv země, kde právě probíhá hladomor. Protože pokud někoho příjem klesne jaksi pod ten medián, tak on zkrátka umře hlady a už není ve vzorku. Takže vlastně v Severní Koreji mají všichni lidé blízko mediánovému příjmu. A samozřejmě pak je tam ta úzká vrstva, která si kupuje to, ty koňaky, že jo? Ale ta je velice jaksi početně omezená. Takže samozřejmě z hlediska ukazatele relativní míry chudoby je Severní Korea na tom nejlépe na světě. No a pochopitelně, když lidé čtou takovéhle nesmysly v novinách, tak nemají moc důvěru k mainstreamovým sdělovacím prostředkům. A člověk se nemůže divit tomu, že se zkrátka obracejí k různým konspiračním teoriím. Takže ČSSD se pak snaží těmto lidem podbízet tím, že jak si bude hlásat ty konzervativní kulturní hodnoty. Ale kdyby místo toho byla schopna pro ně prosadit reálná ekonomická zlepšení, tak by, myslím, to uvítali tito potenciální voliči ČSSD víc než tu hru na, řekněme, anti-establishment v té kulturní rovině. Pro mě se asi nedá čekat nic jiného, že já se tady zastanu revoluční levice, samozřejmě. A protože ty jsi začal ten úvod tou představou, že ta revoluční levice hlásila ten nevyhnutelný konec kapitalismu, který se nedostavil a dostavili se dělníci BMW. A myslím, že to je jako na úvod hezký zjednodušující start, ale i když se podíváme do klasiku, tak vlastně ten Marxův zákon tendence klesající míry zisku, tak on je jako důležitým teoretickým předpokladem, že ten kapitalismus směřuje do nějaké svojí krize, terminální, ale OK. A v historii bylo jako několik těch krizí, ze kterých on se oklepal ten kapitalismus, a často byly spojené, ta obnova byla spojená s válkou, s první, s druhou světovou, ale ta první světová válka konec konců byla, že jo, byla takovým jako momentem, ve kterém se ten první radikální rozchod s kapitalismem odehrál. To je jako ruská revoluce, která skončila samozřejmě tragédií jako ve své vlastní generaci a v nástupu stalinismu. A co hůř, jako celá ta politická tradice potom toho stalinismu byla projektována do dalších krizí a do dalších
klíčových jako okamžiků, které mohly přispět k obnově a k prosazení nějaké radikální alternativy. Si řekl, že ona není důvěryhodná, ale co by byla radikálně velice důvěryhodná, když jako stalinská politika zradila jakýkoliv jako revoluční proces jako ve Francii v 30. letech, ve Španělsku v 30. letech, v Číně, potom v 60. letech znova ve Francii. Je znamená, že vlastně celá existence východního bloku a prosazování jeho politiky pod jako názvem komunismus nebo národní osvobozenecké boje v různých podobách vlastně byla zaměřena jako na potlačení veškerých jako radikální alternativy, maximálně jako podporu sil, které budou potom obhajovat zahraniční politiku Sovětského svazu. To znamená samozřejmě jako došlo k obrovskému znedůvěryhodnění jaké antikapitalistické alternativy jako toho, co byl původně komunismus, jako pozitivní překonání soukromého vlastnictví, jak jsme to řekli takhle klasicky. To znamená, že si myslím, že vlastně docela důležitou tezí není jenom jako, že nevyšel, nebo že ten zákon prostě do světí měry zisku jako nenašel svoje čisté uplatnění, tak jak si třeba Marx představil, když o tom bychom možná taky mohli jako se bavit. Ale problém je v tom, že si neseme velký břemeno té katastrofy v podobě ztroskotání ruské revoluce a těch politických důsledků, které potom měl. A to si myslím, že je jako důležitý pro vysvětlení a obzvlášť teda v České republice, potažmo v celém východním bloku, kde ten socialismus jako existoval, kde jako vládla komunistická strana a měli jsme žít v tom lepším světě. Že tady to přímě je vlastně ještě nesený mnohem víc, prostě na západě, nezažili, tak často vyšovali levice na západě trpí různýma iluzema o minulém režimu, to mi neštěstí ne, ale přesto o to těší vlastně jakoby vystupovat z pozice nějakých radikálně levicových alternativ. Tak já hodně souhlasím s tím, že politický levici, ať už teda reformistický nebo radikální, chybí teorie nebo teoretický vzdělání, teoretická práce, kterou si dobře podle mě popsal jako strukturální, prostě neexistuje. S tím ale, že bych chtěl dodat jako dvě výjimky. Tady panu dotaz, jestli existují jako nějaký think tanky levicový a tak. Samozřejmě na západě existují. A velmi specifické, myslím, že hodně inspirativně v Německu existují v podobě politických nadací, které jsou zřízeny, jsou placeny ze státního rozpočtu podle počtu, podle velikosti mandátu, který dostanou ty strany, které se dostanou do spolkového sněmu, které dostávají podíl peněz a z nich jsou financovány přímo jejich politické nadace. Ty nadace jsou formálně nezávislé, ale jsou jako propojené, jednak tím, že jsou deklarované, jakože to je ta nadace. Sociální demokracie má Friedrich Ebert Stiftung, nebo nadaci Friedricha Eberta, Die Linke levicová má Rosa Luxemburg Stiftung, nadaci Rosa Luxemburgový, která mimochodem začíná teda fungovat i tady v Čechách. A úplnou novinkou je, že české politické strany mohou jako žádat peníze pro svoje think tanky dneska. Jo? ČSSD má svoji Masarykovou demokratickou akademii, která je takhle financovaná. KSČM nemá nic, protože tam ta... Jakže jsi to říkal, že jsou to... Mamlasy, jo. Tak pokud jsme ten pojem použili, tak jako tohle mamlaství jako je v KSČM vlastně ještě asi potaženou trošku dál, protože ČSSD aspoň čerpá ty státní peníze, které jako má, prostě si zažádáte a dostanete. Jo? Je to 10% v příspěvku na fungování z volebního výsledku a prostě z těch peněz, co dostanete za volby, jo? Což je prostě pár milionů. Jako žádná sláva, že jo? Nemůže se to rovnat Agrofertu, ale kdo vám je dá, že jako pár mega ročně. Takže tady se, řekněme, se otvírají nějaké dveře pro nějaké působení v tomhle směru, nějaké koncepční práci. Jenom otázka, jestli ty strany to dokážou, jestli ty strany dokážou využít. Tak. Komentář a Honza. Já jsem měl ještě dvě otázky. Ale možná ještě teda budu reagovat. Tak já určitě vítám, že tady ty nadace existují a financují jaksi spoustu důležitých projektů, ale z hlediska, řekněme, té účinnosti a toho rozsahu aktivit, je to opravdu jenom zlomek toho, co vyvíjí pravice. A ono je těžké si představit, co všechno opravdu ta
pravice odpracovala na tom, aby etablovala některé jaksi dosti pofiderní teorie. Dokud si třeba nepřečtete tu knížku Temné peníze, kde je to zkrátka popisováno do detailů. A levice, to, co ty aktivity levice v této oblasti jsou skutečně jaksi desetinou nebo zlomkem toho, co na tom odpracovala pravice. A ještě které teorii, samozřejmě kapitalismus jaksi od jak živa prodělával různé krize, ze kterých se zase vzpamatoval. A teorie nějakých cyklických krizí není dostatečně důrazná, aby motivovala lidi hledat usilovně nějakou alternativu. Proto ta teorie zákona tendence klesající míry zisku, na kterou se Marx odvolával třeba právě při diskuzi s labor unionisty a bez toho by nemohl proti jejich názoru vznést argument, že není z hlediska logiky kapitalismu možné, aby dlouhodobě rostla životní úroveň pracujících. A pokud ta teorie má chatrné ekonomické základy, což by samozřejmě bylo na samostatnou debatu, tak samozřejmě nikomu neberu právo, jak si vyhlížet tu hlubokou krizi kapitalismu, ale na základě, jak tomu já rozumím, tak bych neprorokoval, že k něčemu takovému jak si v dohledné době dojde. Samozřejmě levice se snažila přijít s jinými zásadními, jak si dostatečně účinnými teoriemi krize. V současnosti si dokonce i Klaus myslel, že takovou teorií by mohlo být globální oteplování. Proto Klaus vystupoval se svým zpochybňováním lidského vlivu na globální oteplování, protože se právě obával, že to bude účinná teorie pro levici, jak posílit vliv státu a zásahy státu do fungování ekonomiky. Ale nakonec i Klaus zjistil, že to až takový problém není, protože pro lidi není zkrátka dostatečně palčivý problém, když se jim prezentuje, že nejspíš tedy vzrostou teploty o několik stupňů. Češi ještě jsou rádi, že mají na podzim hezky teploučko. Klaus jaksi jednou právě na adresu teorie globálního oteplování argumentoval, jaksi on měl celou řadu jako zase zcela jaksi hloupých argumentů, které ale určitým způsobem rezonují s náladami ve veřejnosti. Například argumentoval, že průměrná teplota je asi tak důležitá jako průměrné telefonní číslo. Nebo říkal, že no, já jsem teď přeletěl jakosi mezi dvěma státy, kde je rozdíl teploty ne nějaké 2 stupně, ale 10 stupňů. A stačilo, že jsem si rozepnul knoflíček u košile. Takže samozřejmě jaksi intelektuálně jsou to zcela neuspokojivé argumenty, ale vypovídají něco o tom, že rezonují ve společnosti, že zkrátka populace nevnímá riziko globálního oteplování jako dostatečně palčivý problém, pun intended, aby je to mobilizovalo k nějakému hledání alternativ. No, já jsem chtěl ještě třeba vyrát na to, co jsi říkal o tom akademickém mainstreamu. Tak jestliže akademický mainstream společenských věd, včetně ekonomie, je, řekněme, reformně levicový, a dovede zdůvodnit teda, že příliš velká koncentrace zisku je neefektivní a kontraproduktivní a tak dále. Tak to přece vůbec nic neznamená jako v poměru s tím reálným procesem, který se děje před našimi očima, to je oligarchizace, to je naopak jako obrovská koncentrace majetku.
která možná jako nemá, nemá ani jako dějinou paralelu. Tak nemůže to být potom tak, že prostě globální kapitál je v takové fázi svého rozvoje a jako moc, globální moci, řekněme, že prostě sebelepší levicová teorie, sebe oddaněji jako Hasana ho nemůže nějak jako zpomalit nebo zastavit a reformovat. Není ta síla jako příliš veliká. To byla jako moje první otázka. A druhá, praktičtěji, co teda si myslíš o těch lidech, který se jmenoval Corbin Sanders od té levice, kde to vypadá, že to přece jenom jde trochu líp. No, pokud jde o tu první otázku, tak jako je to možné. Je to možné, ale to je to samozřejmě v tom případě velmi, velmi skeptický výhled do budoucna. Ale i kdyby to byla pravda, tak přesto by se daly věci dělat líp anebo hůř. Takže samozřejmě nechci zpochybňovat strukturální znevýhodnění levice, jak jsem o tom mluvil, které je možná natolik zásadní, že levicové, řekněme, názory se nepromítnou do politik realizovaných po celém světě, přestože by zvýšili životní úroveň obyvatelstva nebo zvýšili i ekonomickou efektivitu a tak dále. To je samozřejmě, je to vidět na tom, že v těch zemích, kde je největší nerovnost, tak to vede i potom k tomu jejich zaostávání, protože tam jsou právě realizované ty politiky, které bez ohledu, které jsou v rozporu s ekonomickou efektivitou a které mají jediný cíl přisypávat na tu největší hromádku. Jsou tam v těch zemích, jako jsou jako v země Latinské Ameriky, východní Evropy, dochází k tomu, že je samozřejmě třeba i vyšší míra zisku než na západě. Zároveň je horší regulace státních monopolů. Takže ta moc těch, co už tu ekonomickou moc mají, vede k tomu, že pak jsou prosazovány politiky, které jsou za prvé ekonomicky neefektivní, vedou k větším nespravedlnostem, k horší produktivitě a zároveň ještě znova posilují tu ekonomickou moc těch, kdo ji už mají. A je možná, je to, ale samozřejmě při vědomí tohohle strukturálního problému ta levice může dělat věci lépe nebo hůře a já jsem se vlastně snažil zdůvodnit, proč a jak by je měla dělat lépe. Na příkladu toho, že i když ODS a ČSSD měli k dispozici stejné prostředky, tak s nimi naložili zcela odlišně. A ta druhá otázka, můžeš mi ještě... Corbin Sanders. Jo, no tak určitě je důležité, že se právě takové charismatické osobnosti na té levici vyskytnou. Ale zase to, ten význam charismatických osobností vnímám právě jako takovou spíš berličku, protože jaksi, že kompenzuje částečně to strukturální znevýhodnění levice. Ale je otázka, jestli to stačí. A je otázka, jestli to pak zase nepovede k tomu, že pokud je to strukturální znevýhodnění a omezení příliš velké, tak jestli to pak zase nepovede i k deziluzi, že ani lidé jako Corbyn nebo Sanders nejsou schopni cokoliv prosadit. Takže ještě jako být skeptický. No, říkám, že ať už je ta objektivní situace jakákoliv, tak přesto lze aspoň jaksi marginálně dělat věci lépe nebo hůře. Nějakou komentář, já si myslím, že prostě jako pro mě opravdu kulturní ekonomie, já si myslím, že co se týká Čech, tak bude jenom hůř, jo. Protože jako učitele znám prostě, vím, jak vypadá RVPčka. A to je totální ekonomie. To jako vůbec jako vzdělávací plán jako výuky, to není diskuze. To není jako diskuze, normálně prostě jako na západě je snaha diskutovat levicový a pravicový názory v škole. Je špatně, když se prosazuje jenom jiné. Ale v český výuce není ta diskuze. Tam je jenom jeden výklad. Jiné, výklad při ekonomie. Tam je jasný, tak tam se ani nediskutuje dokonce tržní selhání, jo.
kteří dokonce přece ekonomie jako ví, dokonce i pravičáci, protože prostě trh jako v těch situacích jim dokonalý, tady vůbec neexistuje. Že já upřímně se domnívám, že jako příští generace budou ještě méně vlastně mít nějaký jako tendence k levicovému nějakému jednání, protože prostě budou naučeni o to, že prostě solidarita je přece neefektivní, protože všichni budeme sobci a půjdeme si za vlastně nějakým zájmem, tak to bude přece vůbec neefektivnější. A to je vlastně tímhle pro to celé školství, že ty to znáš zvyšší, co to je za Mordor, ale já nejlepší, že já to zaznám se už se kvůlky. To je vlastně už na všech patrech. Já nejlepší, že vlastně ty vyučující sám tam vlastně vidím, jako, aspoň já si myslím, že tam vlastně funguje jakási autocenzura, protože ono, když jako to člověk jako řekne, ale ono by to toho stavku nebylo, tak to může zase mluvit až jako tou levici a to už zase blízko ke komunismu. Ale pak se zase vlastně vlastně vidí výklad dějin. Ty se úplně přivrátil výklad dějin. A taky se domnívám, že se jako dějiny se naprosto upouštějí. Jo. Třeba my se můžeme smát, že se kdysi vyučovali na vysokých jako dějiny dělnického hnutí. Jo. Ale jakož to není vlastně vůbec RVPčku. Že tady se vůbec nebaví, že tady kdysi nikdo vybojoval všeobecný volební právo. Nějaký základní sociální jistoty. Že vlastně, a to je paradoxní, když to přece bojují lidská práva. RVPčku jsou tam ty vzdělávací plány. Vůbec není. Vůbec vlastně to jako musíš, jo, oni jsou jako široký, že si tam do toho můžeš dát učit, jako seš, ale to nic si tam nemotivuje, ani ty vysoké škole. Tak opravdu říkám, jako my jsme opravdu dostupili do té situace, že dokonce samý systém vzdělávací hegemonie prostě opravdu reprodukuje a bude ještě brutálnější, protože tyhle ty, co přijde ty generace další, ty už to vůbec nebudou znát. Je to vlastně znám vlastně kvůli nějaký ty generace starší, třeba ty byly vlastně v šoku z 90. let. A ty jsi řekl, hele, jde pro to klauzula, co tam možná nebude, je to nejlepší. A ta budoucí, a je to teda šokující, že to, je to situace, kdy máme nejlepší ceny bydlení. A ty jako objektivní rozpory společenské tady jsou. A ta levice to není schopná prostě vyřešit. No, jako určitě to popisuješ správně, ale existují témata, která nebyla jaksi primárně tlačena těmi liberálními pravicovými elitami a která přesto jaksi začala rezonovat ve společnosti a i vlastně ze skromných zdrojů se významně, jako významně ovlivnili tu společenskou debatu. Bohužel teda spíš negativním směrem. Ale je to důkaz toho, že třeba taková určitá představovaná hegemonie médií není tak silná. Jo, že třeba samozřejmě sociální sítě snížily náklady na šíření názorů, což se samozřejmě většinou využívá k šíření jako blbostí, jo, ale především to svědčí o tom, že ta pozice tradičních médií, jako těch gatekeeperů, toho, co se považuje za správný názor, nebyla tak silná, jak si sami novináři mysleli. A oni jsou z toho doteďka v šoku. A tudíž si myslím, že i levice může se svými omezenými zdroji a se svými strukturálními znevýhodněními lépe nacházet, vnášet témata do veřejné debaty. A asi nejlépe to dneska jaksi z levicových představitelů v Česku dělají odbory. Já bych se chtěl zeptat, jestli v tom může být určitý problém i jako interakci s tou veřejností, že vlastně v poslední době ta politická mapa se měnila na základě toho, když přicházely určitý osobnosti, toho pravicového ražení, jak jim říkáme, populisti, kteří vlastně přinášejí témata, které jsou na taky emocema, nemají nějaký větší program a tak dále, vlastně nepřinášejí nějakou velkou ekonomickou teorii, nic takového. Jenom prostě přišli s tématem, který cítili, že potřebuje ta veřejnost. A to jim dali. A ty lidi jim vlastně jako dávají tu moc politickou. A že jestli je potřeba hledat teda tu velkou teorii v téhle věci, když vlastně pak je to, že spoustu těch lidí, který jako volí ty levicové strany, je z intelektuálního prostředí, mají určitý vzdělání, ale ta veřejnost jim vlastně jako v podstatě nerozumí. Jako, jestli pak dokážou prodat a najít ty témata, který chce ta většina, která vlastně volí ty lidi, aby pak jako mohli získat prostě tu politickou moc. Tak určitě to tak, jak říkáte, ale já pojem populismus, politický populismus nevnímám jaksi jednoznačně negativně. A i historie toho pojmu je taková, že se začal používat pro politické strany nebo hnutí,
která propagovala především ekonomické téma odklonu od zlatého standardu. A to bylo tehdy téma, které rezonovalo společností, prostě, protože ten zlatý standard vedl k deflaci, která měla negativní dopady na dlužníky a na pracující. Takže zkrátka populismus samotný historicky se začal používat pro hnutí, která razila především ekonomická témata. Myslím si, že by nebylo vůbec na škodu, kdyby existovala třeba levicová strana, která by se nebála razit levicová témata i za cenu toho, že bude označována za populistickou. Mně přijde, že i jako ten neoliberální systém, který byl, který je tady nastavený, tak jakoby využívá ty témata v kulturní sféře, ty levicový, jako prostě ten kulturní marxismus a tak dále. Jenže poslední dobou mi přijde, jakoby, že ta veřejnost je s tímhle jako naprosto nespokojená, že už jakoby tím tématům nerozumí. No, asi je pravda, že problém levice na západě je v tom, že zdůrazňuje v posledních letech taková témata identity, která jsou pro velkou část společnosti neatraktivní. A ti lidé pak mají dojem, že levice nehájí jejich zájmy a že jejich zájmy budou lépe hájit politici jako Trump, kteří otevřeně třeba vystupují s nějakými ochranářskými celními politikami. Ale to je také dané tím, že ta levice není dostatečně sebevědomá v tom, aby prosazovala ty levicové ekonomické politiky. Proč třeba v Polsku, proč v Polsku je u moci konzervativní pravice? Protože nabídla lidem velmi štědré, mimo jiné, je to jenom jeden z těch důvodů, je ten, že nabídla lidem velmi štědré sociální dávky v takovém rozsahu, který předešlé levicové polské vlády považovaly za neúnosný. Stejně tak Trump je establishmentem kritizovaný za to, že zavádí nějaká ochranářská opatření. Samozřejmě to je opět na samostatnou debatu, ale rozhodně si nemyslím, že by jednoznačně se v brzké době ukázala nějaká ekonomická katastrofa vyplývající třeba z toho, že Trump zavádí jaksi cla, což bylo dříve jaksi taková no-go zóna mainstreamové ekonomické politiky. Jak si od takových nástrojů upouštět. Takže vlastně ta levice si nechala vnutit určitý jaksi přístup k ekonomické politice, který pak byl jejími tradičními voliči vnímán jako selhání těch jejich reprezentantů a pochopitelně se pak začali ohlížet jinde. Ale myslím si, že to, že samozřejmě lidé vnímají různé problémy ve společnosti, které můžou být třeba ekonomické nebo kulturní a ty problémy nejsou nějakým způsobem propojené. Takže strategií pravice vždycky bylo obracet se na ty, ucházet se o hlasy třeba lidí, kteří jsou ekonomicky znevýhodnění a v jejich ekonomickém zájmu by bylo volit levici tím, že ti lidé jsou také často kulturně konzervativní a jaksi, že ta pravice hraje velmi uvědoměle nebo velmi pragmaticky na ten trade-off mezi tím jakýmsi kulturním zájmem a ekonomickým zájmem u velké části ekonomicky znevýhodněného obyvatelstva. Já bych se zeptal, ty jsi říkal, že 70 chodběr, že by jejich úspěch tvý v tom, že jsou charismatický. Podle mě to ani tak nepřipadá, že by měli nějak další charisma. Mně připadá, že pojď se tady úspěchů tkví v tom, že to byly vlastně muži principů, zvlášť Corbyn.
prostě celý život si byl jako marginální. Za věcí chodil na demonstrace a držel se ideí, ač stále někdy byli, musel jít proti proudu. A tohle to, že prostě to, že nebyl kariérista. Něco, co bylo naprosto neobvyklý dneska v našem světě, že jo. A to bylo, no, tak si to není jako ten důvod, no, hlavní. No, ale to bych právě bral jako součást toho charizmatu, že samozřejmě to, že jaksi někdo může úspěšně prezentovat svoji personu jakožto zásadového politika, který jaksi demonstroval proti apartheidu v době, kdy establishment jaksi Chile obchodoval s Jižní Afrikou, takže jo, samozřejmě nechci říct, že by to byla nějaká manipulace. Ono to samozřejmě právě odpovídá realitě a o to se ale také opírá to, proč lidé takovým politikům důvěřují, že zkrátka jsou autentickými reprezentanty těch levicových hodnot. Ale to je právě, to vlastně není rozpor s tím, co říkám. To je vlastně jenom jinak řečeno to samé. Já bych jenom ještě reagoval na to, já si myslím, že tady u těch zdravotelů se rozpocíme, je to, že oni jsou úplně opusují velké úvodně na liberální prostředí, no, takový nějaký vlastně úplně nesrovnatelný s prostředím naším, no, pořád jsme jako silně levicová země, která má ve srovnání se Spojenými státy s Velkou Británií, má jako daně vysoko a má v podstatě jako nějakou tu míru sociální nerovnosti jako podstatně nižší než tyhle dvě země. A myslím si, že oni jako taky těží z toho, že za prvý jako u nich jsou ty jako levicové ekonomické témata jako víc ožehavý. A jo, v zemi, kde prostě prakticky jako neexistuje jako to, co pro nás je samozřejmě moc jako nějaká, jako mají jako problémy se základní zdravotní péči pro všechny, že jo, lidi tam mají problémy se dostupným školstvím pro všechny. To jsou prostě témata, které máme vyřešení, že jo, třeba ještě jsme si jako to, tyhle ty jako problémy nevytvořili. Tak to je jako jeden faktor a taky ten faktor, že oni jako to mě využívají, že tyhle témata akcentujou, můžou je akcentovat na svém prostředí a nedoplácí právě jako na jakoby dopady té identitární politiky, na který jako doplácí to naše levice, že? Protože průměrně jako levicový volej z nižší třídy prostě a nechce jako se dali tu pro všechny, chce jenom pro sebe, ne pro politiky prostě. Tak to je. Výhoda lidí jako Corbyn a Sanders je spíš daná v tom, podle mě, že působí v prostředí, kde skutečně jsou ty levicové univerzity, takže to levicové, takže ta veřejná debata je obohacena jaksi názorem mnoha akademiků, kteří přestože zkrátka za nimi nestojí ty miliardářské think tanky, tak vnášejí do té společnosti právě pohled, který upozorňuje a upoutává pozornost na ty problémy. Ale právě v tím, že v Česku vlastně univerzity tu roli neplní, tak právě panuje celá řada jaksi iluzí o tom, jak vůbec na tom v Česku jsme. Právě třeba jako názor, že třeba u nás máme vyřešeno školství nebo zdravotnictví, nebo že máme nízkou míru chudoby nebo nízkou míru nerovnosti, neodpovídá realitě. A vlastně se traduje spíš proto, že právě do té veřejné debaty nevstupují intelektuálové nebo akademici, kteří by měli zájem jaksi ty mýty, které jsou tradované v médiích, bořit. Prostě proto, že když se média obracejí na nějakého ekonoma třeba, tak se jim jaksi nadspou lidé, kteří jsou placeni nějakou bankou za to, aby dělali PR pro tu banku, a ti mají zájem, jak si líčit realitu určitým způsobem. A novináři jsou rádi, že vlastně si můžou odškrtnout čárku a že mají jakoby názor experta a vůbec se nesnaží korigovat nerovnováhu v té debatě, která je způsobená tím, že aby se někdo cpal do médií, tak je to buď to teda nějaký grafoman, exhibicionista, anebo je za to někým placený. Že na západě panuje mnohem třeba i větší vědomí tady těch strukturálních nerovnovách, které ovlivňují
to mediální prostředí, takže proto jsou jaksi západní média vlastně ve výsledku jaksi lepší než ta česká. Samozřejmě mají víc zdrojů, ale zároveň ti novináři jsou více citliví k tomuto problému. Já jsem měl takový zamýšlení nad tím, jsem si chtěl prostě shrnout, co vlastně udílo ty svým stranám obecně. A vychází mi z toho, že to nějaký teda pevný ideologický základ, na kterém by mohly ty strany stavět, tím by se ty strany stávaly autentickými a silnými v tom, že by stály za tím, co je vymyšlenou, tuto svou ideologii a teorii, kterou by mohly razit dál. A tím by se vlastně stávaly autentickou a z té autentičnosti by vycházely i ty persony s jasně nastavenou, vlastně hrozně jako čitelný, že ty lidi zatím stojí a propagujou to takhle a jdou do toho stejně jako ty napravo, akorát že z druhé strany. Jenom se tak jako, se to shrnuju. Jestli jsem to dobře, to, nebo jsem se z toho vytáhnul tyhle ty jako záležitosti. Teď jenom, jestli to chceme formulovat jako nějakou otázku, nebo... Spíš jenom takové shrnutí, když jsem chtěl říct jako na pro sebe, jako co jsem si z toho vytáhnul, co jako chybí. Asi na to jsem si chtěl dneska odpovědět, co právě chybí levicovým stranám, nejenom v Čechách, ale jako obecně. A když jsem slyšel ty příklady z Polska, nebo ohledně ČSSD v Čechách, tak mi tam právě scházejí tady ty věci, které jsem jmenoval. No určitě. Je rozdíl zkrátka mezi tou úrovní té veřejné debaty. Čeští politici obecně zkrátka nemají vůbec o co se opírat při svém rozhodování. Ze zákona třeba veškeré návrhy zákonů vládních tak mají být doprovázeny nějakou analýzou dopadů toho zákona, což se jaksi nedělá. Politici zkrátka se rozhodují podle svých dojmů, protože kdyby se museli opírat o nějaké metodologicky věrohodné studie, tak by někomu museli zadat, museli by to zaplatit, museli by vytvořit mechanismy, jak to zkrátka financovat. Museli by i mimo jiný třeba se zamyslet nad tím, proč to české společensko-vědní vzdělávání vůbec není schopné produkovat lidi, kteří jsou schopni takové analýzy vypracovat. Museli by se zabývat otázkou, proč státní sektor není schopen jako zaplatit lidem natolik, aby byli schopni takové věci dělat. A zároveň by to omezilo jejich libovůli v tom, že zkrátka vnášejí řešení problémů, které třeba si sami vymysleli, které reálně neexistují a naopak neřeší věci, které jsou problémem, protože je pro ně výhodnější, když se o těch problémech vůbec nedebatuje. Tak to by samozřejmě zasloužilo jaksi nějakou samostatnou přednášku o mýtech, třeba, které panují v České republice právě třeba o tom, jak je tady nízká nerovnost a nízká chudoba a které přežívají jenom díky tomu, že je málo kdo ochoten je zpochybnit nebo někdo takový se ani vlastně nedostane do těch masových sdělovacích prostředků. Samozřejmě ta pravice funguje v tomhle směru stejně jako levice, ale pravice má výhodu té ideové hegemonie, takže to vypadá, že jakoby úspěš z hlediska populace se je to jeví tak, že ta pravice je úspěšnější. I když ani pravicové, ani levicové strany nedělají nic pro to, aby se zvýšila kvalita vládnutí v Česku a aby se řešily reálné problémy.